Dobrý den přátelé, vítám vás u dalšího videa z takové jako krátké předmaturitní série. V následujících pár dnech, protože maturita je za dveřma, si spolu spočítáme v podstatě ekvivalent celého maturitního testu. Bude to několik videí denně, chci, abyste měli na čem jako doladit tu formu a tak. Ty příklady budou inspirovaný předchozíma maturitníma testama. A některý budou možná přímo stejný, uvidíme, jak to, jak, to, jak to půjde. A mám tady pro vás dneska, dneska hnedka první příkladek. Úloha číslo jedna, práce s intervalama. Jo? Takže, jak to, má, jak to bude fungovat? Já vždycky řeknu zadání, vaším cílem je zkusit si to spočítat, zkusit si, jestli byste to dali a pak se podívat třeba na to, jak bych to řešil já, případně budu k tomu dávat nějaký komentáře, nějaký rady a tak dále. Jo? Tak jo pauznějte si videjko, vyřešte si to a jdeme na to. Takže zadání je takový, že máme dva intervaly, interval A a B, tadyhle jsou nějaké jako výrazy, že jo? a víme, že průnik těch dvou intervalů je 12 až 24, je to interval, odevřený interval 12 až 24, a naším úkolem je určit sjednocení těch dvou intervalů. Jo? No, Uh, něco podobného akorát v, trošku jako v jiný, v jiný podobě se objevilo, objevilo v loni na podzim tuším, takže, takže se na to můžeme podívat. Uh, dobře, tak co první musím udělat, že jo. No, abych, abych mohl určit, co je sjednocením těch dvou intervalů, že jo? No tak musím vědět, <laughs> vědět, jaký ty intervaly jsou, že jo? Ale ne tak jako úplně, nemusím je znát úplně do detailu. Že jo? Proč ne? No, protože. Uh, co bude sjednocením těch dvou intervalů? Že? Jo? Tak sjednocení je to, co mají ty, co jsou to všechna x, nebo všechny, všechny hodnoty, všechny body, které jsou obsažené alespoň v jednom z těch intervalů. Kdyby po nás chtěli průnik, tohle je značítko pro průnik, tohle je znamínko pro sjednocení, kdyby po nás chtěli průnik, tak je to to, co mají oba dva společného. Tak my teď děláme sjednocení, takže nás stačí nám, no, stačí nám. Aby ten aby to číslo patřilo do té množiny, do toho výsledku, že jo, to bude pravděpodobně nějaký interval, tak stačí, aby bylo v jedné z těch množin. Nemusí být v obou. Jo? Dobře. To znamená, že když se podívám na ty dva intervaly, že jo, tak co to znamená? No, to znamená, že čísla odsuť po suť jsou v té množině A a čísla od odsuť dál do nekonečna jsou v té množině B. Že jo? A, no, to znamená, že nám stačí vlastně určit, určit tadyhle tuhle hranici, že jo? V okamžiku, kdy budeme mít určenou tuhle tu hranici, no tak víme, a řekněme, že by to bylo pět třeba, jo. Tak víme, že sjednocení těch dvou intervalů je interval od pěti do nekonečna, jo? My si samozřejmě dopočítáme i tadyhle tyhle ty bodíky, jo. Mimochodem, tyhle ty dva bodíky, že jo? ty jsou vlastně klíčem k řešení té úlohy. A co oni mi říkají? Oni mi říkají, že Průnik těch dvou intervalů je dva, interval 12 až 24, že Průnik těch dvou množin A a B. No, co je průnik takovýhle intervalu a takovýhle intervalu? Je to to, co mají společný, že jo? Je to ta část, jo? Všimněte si, že ty, ta 12 a 24 tam nejsou, protože 12 to bude asi tento bod, že jo? Tak tadyhle ty dvě T jsou 12, není obsažena v tom Bčku a naopak ten konec není obsažen v tom Ačku, jo? Proto v tom průniku ty krajní body nebudou, no jasně, protože v, průnik jsou, v průniku jsou obsaženy jaksi, prvky, v našem případě body na ose X, které jsou v obou dvou těch nožinách. No tak když v jedný z nich není, no tak ho tam nemůžu dát do toho průniku. Že jo? Aha, dobře, ale tohle mi teda říká, že vlastně tady tadyhle, tohle tu 2T, že je 12. Že jo? A zároveň mi to říká, že to 3T plus 6 musí být ta 24. No tak když 2T je 12, tak to znamená, že T -čko je kolik? Že T -čko je 6. Že jo? Z tohohle z toho mi jaksi vyplývá, že T je rovno 6. Jo? Jikom schválně čekneme, jestli jsem správně vymyslel zadání. Jo? Uh, tak tohle má mě nějak teče fixa. 24. Když T -čko bude 6, tak 3T je 18 plus 6 je 24. Jo, dobrý, je to, sedí to krásně. teoreticky by tady tohle ani nemuselo být zadaný. Že jo? A stačilo, no vlastně, jo, a stačilo by to dopočítat tady z tohohle toho, z z toho, bodíku. Jo? Tak. No dobře, takže my už víme, že T je 6, že jo? A co potřebujeme pro určení toho sjednocení? potřebujeme tenhle ten bod, že jo? Kolik je to 3, T lomeno 3 minus 4? No tak když T je 6, no tak to bude 6 lomeno 3 minus 4, že jo. Tak 6 třetiny je, to je 2 minus 4, to je minus 2, jo. Takže tenhle bodík je minus 2, tenhle bodík je 12, tenhle bodík je 24. Sjednocení těch intervalů bude teda odkať, no, odsuť do nekonečna, že jo. To znamená, že to můžeme napsat, že to je od minus dvou do nekonečna. Teď u nekonečna vždycky píšu kulatou závorku, že jo, nekonečno není bod, který by mohl patřit do nějaké množiny. Je to spíš jako myšlenkový koncept, že něco neustále pokračuje a nikdy nekončí. A minus dvojka tam bude, plným kolečkem se značí to, že ten... ten to číslo do toho intervalu patří. Takže tady dáme hranatou závorku, protože hranatá závorka říká, že to tam patří, kulatá závorka, že to tam nepatří. Jo? No, a jsme hotoví. Tak jo, doufám, že se vám to povedlo. Přátelé, moc děkuji za pozornost. Víc videí najdete samozřejmě na Matematikátoru. Odkaz na, na maturitní kurzy je v popisku pod videem a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau!